protože se vám nebude líbit názor na to, co řeknu. Ale úplně první. This is why they say that I'm wild, hey, dog bitches get wild, hey, mask on my face is still smile, hey, do the fuck I wanna be boss, hey, why the fuck I wanna be you, what the fuck you gonna do? What the fuck you gonna do? OK lidi, máme tady další video. Zdravím vás a dnešní video bude pouze kecací. Tak jako tak, stejně vím, že vy to máte nejradši. Mluvení víc než činy, jo, než akci. A samozřejmě akce taky občas potřeba. No nicméně, dneska jsem se rozhodl na základě vaší odezvy a vašich požadavků, dlouhodobých požadavků na Instagramu a všude možně, udělat video o suplementech. Jo, prostě to je jedna velká kapitola sama o sobě, kde je hodně mýtů, hodně lží a hodně vnucování, jo. Sami víte, jak funguje prostě průmysl, tenhle průmysl suplementů. Jo, je to v podstatě falešná reklama u většiny věcí. A hodně věcí vlastně v podstatě z těch suplementů jsou absolutně neúčinný. Zároveň hodně věcí z nich jsou určitě důležitý mít. A pak je zase hodně věcí, které není extrémně důležitý mít, nejsou esenciální, ale jsou v podstatě takový jakože luxus, jo. Pokud si to můžeš dovolit finančně, tak určitě si to kup, ale pokud na to nemáš, tak za to nevyhazuj peníze, tak bych to asi řekl nejlíp. Pamatujete si určitě všichni před pár lety, to prostě bylo nejvíc, jo, to byl takový ten hype těch suplementů. Tady v Česku to bylo úplně strašně směšný, jak nějaký společnosti propagovaly svoje suplementy, jo. Já když si na tohle vzpomenu, tak první, co mě napadá, je v podstatě u jednoho suplementu. Ten má asi, nebudu tady jakože, nechci vůbec špinit nějakou značku, jo, to absolutně ne, ale taková ta reklama, z Actinoxu jsem nabral, vole, 5 kilo i v dietě. Jo, takovýhle, přesně takovýhle ty nesmysly, který ty lidi, kteří se v tom nevyznají, si to získá, jo, a utrácí za to peníze, přitom ten Actinox nedělá absolutně nic, jo. To je ale úplně jedno. O co bude v tomhle videu, je prostě rozebrat si ty tři kategorie. Důležitý suplementy, no doplňky, luxus, jakoby luxus suplementy, jo, na který prostě když máš, tak si je určitě kup, protože ti něco málo pomůžou a nevyhodíš za ně úplně, nejsou to úplně vyhozený peníze, a pak jsou suplementy, které jsou úplně vyhozený peníze, jo, a ke všem třem se dostaneme. První věc asi, kterou bych rozebral, budou asi ty nejdůležitější suplementy, jo. Já tady mám i sebou krabici, protože teďko mi přišlo vlastně od toho, jsem byl zrovna za kurýr mě jakoby zachytil, když jsem se měl natáčet, tak mám krabici tady se suplementama, co mi přišlo jakože měsíční můj balíček. Nemám tady určitě všechny důležitý suplementy, jo. Prostě dokupoval jsem něco, a co se týče toho budžetu, tak prostě tolikrát už beru i něco, co ani nepotřebuji, jenom abych si něco vzal. Takže tady mám fakt jako strašně moc blbostí. No takový, ne blbostí, určitě bych neřekl blbostí, ale spíš takových těch věcí, který by si zase normálně nekoupil třeba, a jsou takový vychytávky do diety a celkově takový vychytávky. No tady třeba něco ukážu. Takhle, to bylo důvod, proč tady mám tu krabici vůbec a proč ji budu dávat do toho videa a proč vám budu ukazovat, co v ní je. Je ten, že hodně z vás se mě taky ptalo na Instagramu, co si třeba beru od Jim Beamu tak každý měsíc, jo, a jak vypadá prostě moje objednávka, takže to tady určitě dám a neříkám to jako, že se lidi zajímají, jako abych to vymýšlel, jo, lidi mi to fakt psali, že hodněkrát prostě slyšíš někoho říkat úplně, strašně moc vás zajímalo, strašně moc jste mi psali dotazů ohledně tohodle, co si myslím o tomhle, přitom třeba nikdo ten dotaz nenapsal, jo, a tady to takhle fakt je, takže to vám ukážu třeba pak na konci videa. Ale teď se musím najíst hlavně, mám hlad jak svině. Nestihl jsem si to uvařit
maso z rejží, což by mělo být předtréninkové jídlo, tak mám, vole, protein, dvě odměrky, izolát a k tomu mám tady to 32 gramů ořechu. To je moje jedno jídlo z celého dne. Jedno z šesti. To sebe rychle hodím a budem pokračovat, jo? Takže, jsem se najet a můžem pokračovat. Nebudu to zdržovat, nebudu zběžně okecávat ty podvody a ty lži ohledně suplementů. Jo, prostě všichni víte, jak to funguje. Myslím si, že v dnešní době už to všichni ví. A tím pádem se teda dostaneme k tomu rozdělovat ty do těch tří skupin, jo? Důležitý jako luxus anebo zbytečný. Čím začít první? Začnu důležitým. První důležitý bude asi ten úplně nejdůležitější, bych řekl, pro každého sportovce, pro každého člověka, co prostě má intenzivní fyzickou zátěž, bude prostě nějaký multivitamin. Jo, takže ten půjde do kolonky důležitý. Druhý, nějaký multiminerál. A nebo prostě jednotlivě více minerálů, jo? Zase extrémně důležitý pro člověka, který fyzicky sportuje, prostě má fyzickou zátěž, jo? Multivitamin, multiminerál. Prostě jo, mít vitamíny, který tělo potřebuje, mít minerály, který tělo potřebuje, potom budeš prostě fungovat extrémně prostě, budeš moct prostě fungovat na takovým vyšším levelu, jo? Než kdybys byl bez toho. Samozřejmě na sobě to asi třeba nepoznáš, ale třeba dlouhodobě, když budeš mít dlouhodobý deficit minerálů a vitamínů, tak to na sobě hodně poznáš a projevuje se to různýma způsobama, různýma potížema a může to prostě, velký deficit minerálů ti prostě může zničit i srdce, jo? A proto tohle jsou úplně dva nejdůležitější, co bych řekl. Jsou za první nejlevnější v podstatě, jo? A jsou důležitý. Třetí důležitý bych řekl, pro každého, komu záleží na zdraví svým, tak jsou určitě nějaký omega kyseliny, jo, rybí tuk, omega kyseliny, prostě omega trojky. Bohatě stačí trojky, nepotřebuješ 6-9, jo, i když, protože ty šestky bys měl v podstatě dodávat z jiných zdrojů, jo, jakože ve stravě. Takže omega 3, třetí produkt, který je důležitý. Čtvrtý produkt, který bych viděl pro každého člověka, který vlastně v podstatě dělá to, co my, jo, že prostě dietí, dělá formu, je v dietě, tak hodně důležitý je vláknina. Hodně lidí si řekne, však vlákninu tu mám v zelenině, tu mám prostě v zelenině, jo, to nepotřebuju dodávat externě. Ano, potřebuješ. Ze zeleniny, když seš v deficitu a když seš prostě v dietě, kde máš málo sacharidů, tím pádem málo vlákniny, hodně málo vlákniny, ale i v objemu. Prostě hodně z vás si určitě vzpomíná na to, že bylo v dietě a už neměli hodně jídla, měli fakt málo jídla, tak najednou si začal mít zácpy. Jo, máš prostě zácpu, nemůžeš se vypráznit a celkově máš takový knedlík, vole, v celém trávicím traktu, si připadáš, jo, že ani nemáš v podstatě hlad. A tak tohle je velký problém prostě závodníků, co jde na soutěž. Jsi prostě v brutálním deficitu kalorickým, máš málo jídla, nemůžeš prostě ani chodit na záchod. Někdo řekne, mám málo jídla, prostě nemám co srát. Ne, furt musíš mít prostě, ten průběh musí být furt prostě, to je čistící průběh, jo. Sníž něco, stráví se to a jde to ven prostě. Takhle to prostě funguje a měl by si v podstatě chodit každý den, no aspoň v obden v té dietě, jo. A důvod, proč prostě třeba nemůžeš a fakt máš zácpu a můžeš na tom, já jsem měl diety, ty vole, já jsem měl z přípravy, kdy jsem prostě seděl na hajzlu bez prdele půl hodiny, abych prostě ze mě něco vypadlo a prostě to nešlo a samozřejmě to bylo tím, že jsem nebral žádnou vlákninu, jo, psyllium, takže zelenina ti nenahradí tu efektivní dávku toho, ty vlákniny, proto musíš prostě používat nějaký externí produkt na bázi psyllia. Samozřejmě hodně značek prodává psyllium nebo vlákninu. I v lékárně se prodává jakože Lepikol a tohle. Upřímně lidi, mám vyzkoušený všechno na sobě i na hodně klientech a Lepikol není účinný, tak zdaleka jako jsou jiný produkty. Klasická vláknina v tabletách
tak v životě nebude tak účinná, jako je jeden produkt, který existuje. A ten produkt, který, o kterém mluvím, v podstatě není to vůbec nic, že bych za to dostal, že bych z toho něco měl, že vám to teď řeknu, ale mám to od svých trenérů, nebo od svého trenéra ze zahraničí a tam se používá Metamucil, jmenuje se to Metamucil, vygooglete si to, koupíte to na eBay. Tohle z toho je, lidi, nejlepší produkt do diety, co můžeš prostě zařadit, co se týče toho, aby si měl zdraví to trávení a vyprázdňování, jo. To ti prostě zajistí to, že ten průběh toho trávení a toho vyprázdňování bude úplně top, takže tohle je hodně dobrá věcička, je to samozřejmě do diety, má to i příchuť, jo, chutná to dobře, je to samozřejmě bez cukru, je to se sladidlem a určitě můžu jenom doporučit, prostě každý, kdo s tím měl problém a doporučil jsem mu to, tak mi úplně děkoval a zároveň já sám sobě jsem děkoval, když jsem to tehdy začal brát a tehdy, když jsem byl u Kamila, jsme byli v Americe, tak jsem si tam nakoupil do Čech, že jo. A jinak to objednávám prostě z eBay. Nestojí to moc korun, vydrží to docela dlouho a nestane se ti, když to budeš brát celou prostě přípravu. Není to tak, že si to vezmeš jednou a stačí to, jo. Musíš to brát prostě dlouhodobě a potom prostě se ani nestane to, že když budeš na nulách sacharidů, na nulách tuků, jo, v podstatě, a budeš úplně zničený v posledních týdnech diety třeba, tak stejně prostě na tu velkou půjdeš, protože a hezky budeš se cítit prostě, nebudeš mít jako ten kámen v břiše, jo, v krku, nebudeš se cítit ucpanej, to je důležitý prostě. Trávení lidi je priorita číslo jedna, co se týče tohohle sportu, protože furt žereme jídlo a pokud si prostě obstaráš, nebo pokud se budeš starat o to, aby si měl zdravý trávení a zdravý ten trávící trakt, tak to je prostě to nejdůležitější. Pokud se bavíme prostě o objemu, tak zase prostě tam to trávení hraje úplně tu největší roli. Co když do sebe prostě budeš dávat 4000, 5000 kalorií denně a nebude ti to trávit správně? Tak všechno prostě co do sebe dáš, ti pojde jenom do tuku a nebo prostě to vůbec nestřebá, nestráví, jo, a žereš úplně zbytečně. Takže trávení lidi, na tom si nechejte vždycky záležet. Vždycky si nechejte prostě záležet na tom, abyste měli to, co tělo potřebuje, jsou vitamíny, minerály, dějte něco pro zdraví, jo, dájte tomu tělu něco, aby prostě očistilo ty orgány, jako třeba i greens, jo, takový ty směsi, co se prodávají, jak tam je spirulína, ječmen a tyhle ty věci, tak určitě to taky se dá sehnat jako takový komplet, dává to prostě každý ráno, je to taková zelená sračka a potom prostě to trávení, jo, brát prostě nějakou tu vlákninu a to je asi takhle všechno, to jsou asi nejdůležitější prostě suplementy, které si myslím, že jsou pro někoho, kdo dělá tenhle sport, fakt esenciální, jo? No esenciální, já nevím, jak je to v češtině, essential prostě. Takže přemýšlím, co ještě by bylo takhle. Ještě by se do tohohle důležitýho, když se bavíme takhle obecně o suplementech, a když se bavíme o suplementech, tak každý má na mysli hlavně protein, že jo, BCAAčka, kreatin, glutamin a prostě protein, že jo, tak do tohohle důležitýho bych ještě hodil určitě protein, pokud cvičíš, tak chceš prostě nejlepší formu bílkovin, nejrychleji stravitelnou. Jediný v podstatě, kdy potřebuješ ty protein, no je důležitý ho dát, když tak chceš dělat progres a nabírat svaly a všechno tohle, je po tréninku samozřejmě. A neexistuje lepší protein po tréninku, než je prostě izolát. Jo. Druhá varianta je hydro. Třetí varianta je až pak klasický whey, jo. Klasický whey prostě bych dával prostě kdykoliv během dne, třeba když máš jídlo, třeba protein s vočkama a takhle, tak to je v pořádku. Ale pokud se jedná o trénink a bereš to fakt jako vážně a záleží ti na tom, prostě co do sebe dáváš, tak prostě izolát bude ta nejlepší volba. V Česku až poslední roky se začal objevovat izolát, jo. Zatímco prostě v Americe to je number one. A v podstatě tam prostě nemáš trenéra, který by ti nedoporučil nic jiného, než ten izolát, jo, po tréninku. Celkově tam používají prostě izolát všude. To je další věc. Další věc je třeba prostě, máš protein, protein na noc, jo, a tyhle ty věci. Teď ty vole, jak se tomu říká teďkon. Kaseiny, já už to nemám v paměti, protože jsem to nepoužíval třeba 5 let, jo. Ale kasein. Hele,
říká se, že dáš před, že máš dát na noc kasein, jo, aby se ti to, aby si nebyl v katabolismu a aby ti to tělo ty svaly regenerovalo celou noc a pomalu hezky. Lidi, kasein je úplně zbytečnost, jo, to si zapište za uši, určitě to nekupujte. Proč nedát? Takhle, kasein je prostě nejhorší zdroj proteinu, co do sebe můžeš dát, jo? Proč do sebe budeš dát nejhorší zdroj, když můžeš dát ten nejlepší zdroj, který je prostě izolát, jo? A když chceš, aby ti to trávilo celou noc, tak tomu dej arašidový máslo, tuky, jo? Prostě a dáš to prostě před spaním a máš to stejně, jak když si dáš kasein, stokrát lepší. Prostě kasein je zbytečnost, jo? Určitě není potřeba. Takže ty bychom vyřešili protein. Takže protein, izolát nebo hydro bych hodil taky do tohohle košíku, kde se prostě bavím o těch důležitých suplementech. Potom, ještě něco, za mě třeba důležitýho bych tam ještě hodil nakopávač, jo? Protože to je něco, co ti zlepší trénink, jo? Takže pro mě to důležitý je, stejně tak asi jako pro vás, jo? Dáš si prostě nakopávač a máš chuť prostě víc cvičit, máš lepší pumpu, máš větší intenzitu, takže když se bavíme z hlediska toho, samozřejmě tělo to nepotřebuje, jo, to je jenom prostě pro tvůj stimul v hlavě a aby se cítil líp, ale určitě to je něco, co je efektivního, takže to bych tam taky klidně přihodil. Potom strašně dlouhodobě rozebíraný téma kreatin. Kreatin. Ale je to věc, monohydrát, jo? Bavíme se teď o monohydrátu, protože jiná forma kreatinu je absolutně zbytečná. Monohydrát je v podstatě jeden z těch suplementů, který na sobě poznáš, jo? Vidíš z toho výsledek, což prostě hodně lidí láká, že jo? Vidíš v tom výsledek, protože ti to prostě zvětší svaly, že jo? Protože ti to zavodní ty svaly a někomu to hodně zavodní i podkožně, jo? Ale ano, kreatin je určitě dobrá věc, kterou prostě, já sám to prostě nedoporučuju, už jenom z toho důvodu, že já s tím nemám dobrý zkušenosti, jo. Koupíš špatnou značku, zesereš se z toho, nebo pokaždé, když ho beru prostě, tak, no, když jsem ho bral ještě třeba, když jsem ho natural, takhle, tak jsem z toho byl jenom zalitej, víš, a to je tím, že prostě jsem ještě neměl svaly, víš, byl jsem tlustej, tak prostě vidíš to na sobě, akorát, že jsi ještě víc zalitej a víc tlustej. Ale určitě prostě pro někoho, kdo je v objemu, tak kreatin je úplně superová věc. Jediný, kdybych ho dával, je určitě po tréninku, jo? Nebo když máš intra-workout shake, jako během tréninkovej ten suplement, během tréninku prostě máš nějaký shake, tak do toho. Ale u kreatinu je strašně důležitý, lidi, je to sypký, že jo? Je to monohydrát, nasypeš si to do něčeho. Tak když to nasypeš do vody, tak to většinou sedí dole, jo? Není to rozpuštěný. Sedí to dole v shakeru a ty to řekneš si, no, nevadí, že se to rozpustilo, prostě to vypiju a hodím do sebe ten zbytek ze spoda. Ale v tuhle dobu, když tohle uděláš, tak ten kreatin se vůbec nevstřebá, jo, tam, tak jak má, takže to si vypil úplně zbytečně. Ty musíš ten kreatin zředit s něčím, kde se to hezky prostě rozmíchá a to je v podstatě cukr, jo, jakýkoliv sacharidák. Takže proto se to pije třeba během tréninku s dextrózou, jo, nebo s tím, s nějakým sacharidovým drinkem, anebo po tréninku, jo, protein, sacharidák třeba a do toho kreatin. To, jaká je ideální třeba intra-workout suplementace, jakože během tréninku, to tady rozebírat asi nebudu. To bych mohl až třeba v jiném videu a budu o tom mluvit samozřejmě, až budu já mít objem a budu tohle používat. Takže to by bylo další. Takže v podstatě tam máme multivitamin, multiminerál, vlákninu, omega 3, jo, rybí tuk, protein, nakopávač, kreatin. No, a myslím si, že u toho jsme skončili. Myslím si, že nic víc není prostě... Takhle, když máš prostě peníze, dejme tomu třeba našetření peníze, anebo dostáváš ještě kapesní od rodičů, tak a nechceš, a prostě máš prostě, dejme tomu třeba 3000 na suplementy měsíčně a úplně musíš pečlivě vybrat, co si za to vezmeš, tak dej přednost tomuhle, co jsem teď řekl, než před čím ostatním, jo? Takže to je takhle. Potom, suplementy, které jsou jako luxus. Do toho spadá glutamin. Ne, takhle. Glutamin, omlouvám se, ke glutaminu se ještě dostaneme. Glutamin je taková hodně zábavný téma, ale k tomu se dostanu. Teďkon.
jako luxus vidím BCAčka. Protože hodně lidí si myslí, že BCAčka, no samozřejmě to také propagovaný roky, jo? BCAA nejsou lidi tak důležitý, jak si můžete myslet. Nepřispívá to k tomu, že nebudeš nabírat svaly. K regeneraci, ano. Myslím si, že trošičku to pomáhá k regeneraci. Jo. Ke katabolismu. Nemyslím si, že to zastaví katabolismus. Jo. A pokud se rozhoduješ, jestli si vzít BCAčka nebo ne, máš ty prachy navíc, tak si koup radši EAA. Jo. Essential Amino Acids. Což znamená, essential znamená prostě důležitý, jo? A všechno, co máš EAA a víc, je v podstatě takhle. Všechno, co máš BCAA, je v těch EAA a ty EAA mají v toho, toho v sobě mnohem víc, jo? Takže určitě to komplexnější. A když jsem měl rozhodnout mezi těma dvouma, tak EAA je správná volba. To je taky to taky v Česku se prodává až v poslední chvíli, jo? Když to tady prostě ještě nikdo nezačal vyrábět. Nevím teď, jaká byla první značka, která s tím přišla, ale není to tak ještě, nemá to ještě takový hype, protože říkám, všechno, co je v Americe, lidi, všechny vědomosti, všechny informace, co jsou v Americe, jsou prostě několik let před náma. A všechno to sem postupně leze, takže všechno, takže i vědomosti, co jsou tady v Česku, co se týče všeho, jo, sypky, nějakých příprav a tohodle, tak to všechno tady prostě zaostalý. A postupně to sem leze z té Ameriky, postupně jsou lidi, kteří jsou vzdělaný tam odsuď a předávají to na lidi odsuď. Takže to je přesně ono a takhle to je se vším, jo. A není jenom v suplementech, není to jenom v sypání, není to jenom v jídle a není to jenom ve studiích a ve všem. Takže to bylo vždycky, jo, že prostě jsme to let za opicema. Takže EAA, jo, luxus. Ale ten luxus, ty EAAčka bych klidně hodil do těch důležitých, pokud máš objem a máš intra-workout shake. Jo? To říkám, k tomu se vyjádřím zase jindy. Další do luxusu, co patří, je... Možná bych tam hodil ten testosteron booster. Jo? Když jsi naturál, ucítíš to na sobě. Jo? Tím, že ty na sobě ucítíš testosteron booster, jakože jak jinak bys to ucítil, než že jsi víc nadržený. Jo? Zvyšuje ti to libido, chuť do sexu. Hodně lidí si myslí, že ti to boostuje testák, zvyšuje ti to testosteron, tvoji produkci testosteronu, ale to je lež, bohužel, takže testosteron booster ti nezvedne testák. Testosteron booster, dobrý testosteron booster, ti upravuje hodnoty mezi, no jakoby poměry mezi hormonama, mezi estrogenem, mezi DHT a mezi testosteronem. A tím, že ono ti to upraví, tak ti prostě třeba sníží trošičku estrogen, jo, pohraje si s DHT a s testosteronem a vytvoří to takovou kombinaci pro tvoje tělo, kdy no, prostě upraví to ratio v tvém těle tak, že prostě s tom jsi víc nadržený. Jo, takže pokud tohle vyhledáváš, tak to je taky luxus. Jo, určitě to není důležitý samozřejmě. Další suplement, co bych dal do těch jakoby do té druhé skupiny, o které se teď bavíme, což je taková ta skupina, já tomu říkám luxus, jo, to je prostě, když si to můžeš dovolit, tak je to vlastně takový ten luxus, že jo, a můžeš si to koupit. Další suplement, co bych do toho hodil, bude... No v podstatě takhle lidi, já bych řekl, že do toho luxusu patří úplně všechno, co si ty chceš koupit, jo, protože už máš to důležitý. Když máš všechno to důležitý, tak do toho luxusu může spadat i takový ty prostě jako... proteinový kaše, jo, pancakeový kaše a tohle z toho. Ale co se týče suplementů, tak bych tam asi už nic víc nehledal. A teď ta poslední skupina, která možná dostane trošičku hejtu pod tímto videem, jo, protože se vám nebude líbit názor na to, co řeknu. Ale úplně první věc, no takhle, nebudu říkat, co je nejzbytečnější věc, jo, ale do té třetí skupiny můžeme házet takový ty píčoviny jako HMB, takový ty blbosti jako nějaký anabolizéry, vole, co ti mají jakože volen držet napumpovanýho celý den, vis Actinox, jo, bývalej, no jestli to ještě existuje, nevím. Do té třetí skupiny bych hodil určitě věci na jako spalovače tuku, jo, spalovač tuk,
ti akorát udělá termogenní efekt. To znamená, že se budeš víc potit. Jo? Ale nespaluješ tuk, to je velký omyl. Jo? Protože tam je samozřejmě kofein, synefrin a tyhle věci tě prostě trošku vystřelí a pak se víc potíš, jo? A ty si myslíš, že hubneš tuk, ale to je pot, jo? A pot není tuk, který brečí, jo? Jak se říká, tuk jde dolů jídlem. Samozřejmě složkou těch, no jakoby jednou částí těch spalovačů je i zelený čaj. A ten bych třeba zase ale viděl jako trošičku důležitější věc, jo? No jakoby efektivní záležitost, která pomáhá trošičku hubnout tuk, takže zelený čaj do tohohle nepatří, jo, jako třeba v tabletách. Další věc, co do tohohle hodit, karnitin, jo? Karnitin ti nepomáhá hubnout tuk. To už je tak dlouhodobý mýtus, že se dívím, že ještě prostě funguje ten mýtus, jo? Takže to je takhle. Tohle to bych asi nechal tu zbytečnou skupinu už, jo? Samozřejmě já nejsem žádný, já nejsem nikdo, kdo to testuje, kdo dělá studie a tyhle ty věci, ale když se jakoby necháš inspirovat lidma, kteří ty studie četli a zajímáš se o to a máš prostě, měl si prostě zkušenosti s trenérama, který to dělají dlouho, dělají v tom průmyslu roky a taky se v tom dokonalujou, jo, ty studie prostě taky čtou a prostě víš, co se používá prostě v té Americe a co se používá tady, tak pak můžeš jakoby, prostě ta Amerika v tomhle v průmyslu, stejně jako v jiných, tak tam to bude vždycky napřed, jo, a to cokoliv prostě platí tam, bude platit i tady dřív nebo později, proto to říkám, jako budeš by teďkon, že jo, a to bychom teda měli. Když se teď budu bavit o té jedné věci, kterou jsem nezmínil a čekali jste, že ji zmíním určitě, což je glutamin. Jo? Tak já zase začnu Amerikou. Ti žádný trenér neřekne dávej glutamin. Žádný. Možná to bude mít důvod. Ten důvod je možná takovej, že v Česku jsou všichni strašně špatně informovaní o tom, co tato produkt dělá. Glutamin. Ty nemusíš dodávat tělu glutamin. Tvoje tělo má zásoby glutaminu až. Jo? A to je fakt. Takže, lidi, glutamin není potřeba. To jestli na tom poznáte lepší regeneraci, možná to je placebo, možná to pomáhá s tou kyselinou mléčnou, nevím, že to z toho třeba trošičku míň bolí svaly druhý den, jo, ale bolení svalů nemá nic společného s tím, jestli rostou nebo ne, nebo je takhle, jo. Ale glutamin, lidi, je prostě v podstatě zbytečnost. Jo, je to největší marketingový tah, co existoval kdy a glutamin není potřeba. Takže to je takhle. Schválně, běžte, pokud umíte anglicky, tak zajímejte se o to, jak to vypadá v zahraničí. Zajímejte se o ty nejvrcholovější trenéry a guru, co prostě připravují x nejlepších lidí na závody, tak zajímejte se o to, jaký oni mají názory a jako, jaký oni třeba říkají, že jsou suplementy důležitý nebo cokoliv, jo? A zjistíte, že tam nepadne žádný slovo o glutaminu, jo? Prostě glutamin není esenciální záležitost, jak se říká, a to je asi důležitý si pamatovat. Takže to bychom měli k tomuhle, lidi. Takhle. Já určitě nebudu tady zastávat svůj názor, jo, na 1000%. Nebudu tady vnucovat můj názor hlavně nikomu. Každý máte svoji hlavu, každý se vzděláváte z jiných zdrojů, každý prostě máte rady od jiných lidí a každý si na to udělejte závěr sám. Tohle je můj pohled na tu věc, jo, do čeho já bych investoval peníze, vzhledem k tomu, že prostě já prostě samozřejmě jsem sponzorovaný, že jo, tak já nemusím si už kupovat žádný suplementy a i když jsem sponzora neměl, tak jediný suplementy, který jsem si já kupoval, byl protein, nakopávač, vitamíny, minerály a ty věci, co jsem vyjmenoval v tom prvním. Zbytek jsem si nikdy nekupoval, protože to není prostě potřeba, jo? A říkám, kdybych ty peníze tehdy měl navíc, tak si koupím ty další věci, jo? Ty luxus třídy. Jenom jsem chtěl prostě rozbít třeba nějaký mýty a chtěl jsem tohle video natočit pro vás, protože jste samozřejmě se na to ptali. A důvod možná, proč si myslím, že tohle video má váhu, protože videí o suplementech je miliarda. Miliarda. To zase ne miliarda, přeháním, ale prostě stovky. Na české scéně určitě stovky. A důvod, proč prostě jsem o tom chtěl mluvit, je ten, že vy u mě víte, že
že já prostě jsem nebyl sponzorovaný kvůli tomu, abych lhal vám ohledně suplementu. Já už když jsem vlastně přišel do Suprexu, tak já jsem si nastavil tvoje podmínky. Já jsem říkal, já nebudu říkat, že tohle je dobrý, když je to sračka. Jo? Já budu prostě říkat pravdu o těch suplementech. A říkal jsem. A takže jsem dostal placeno za to říkat pravdu, zatímco ostatní dostávají nebo dostávali placeno za to lhát. A já bych nikdy svoje jméno nepodepsal pod něco, co prostě bych věděl, že dělá mainstream lež, jo? Takže to je takhle, jenom abyste, když budete váhat nad tím, jestli to moje video je třeba věrohodný nebo ne, jo? Já samozřejmě tohle video se dělat nemusel, já nemusím dělat video o suplementech, já to nemám, já nejsem tlačený od Jim Beamu. Já jsem tohle chtěl prostě udělat jenom tak, aby jsme si připomenuli a abyste vy si připomenuli, co je v podstatě důležitýho a za co vlastně utrácíte vlastně svoje vydřený peníze, jo. Takže to je takhle lidi a tím bych asi skončil tohohle videa a teď vám třeba můžu ukázat, co mi přišlo tenhle měsíc, no co jsem si objednal tenhle měsíc. OK lidi, takže teď vám ukážu, co mi přišlo tenhle měsíc a co v podstatě může být třeba inspirace pro vás si koupit, ať víte, protože Jim Beam je v podstatě značka, která má úplně široký sortiment, jo, a v podstatě všechno, co jsem dřív hledal na jiných stránkách, co jsem si chtěl přikoupit, tak teď už je to na Jim Beamu, jo, prostě takový ty věci jako třeba spray v oleji, jo, kokosový olej ve spray. Olivový olej ve spray, prostě na vaření, prostě postříkáš pánvičku a normálně by si prostě si polil pánvičku olejem a už máš, vole, o 5 gramů tuku víc nebo o 10 gramů tuku víc den v jídle, že jo, a to prostě nikdo nechce, proto jsme vždycky dělali, vole, jídlo na grilu, maso, jo, a takhle, a teď prostě máš, že prostě jenom nastříkáš pánvičku, že jo, samozřejmě to není žádná novinka, jo, jenom říkám, že už to prostě taky tam mají. Já tady to všechno budu muset rozbalit, jo. Jo, tak lidi, a tohle to máslo. Zaručuju se, že vám bude chutnat všem. Musíte vyzkoušet, je to fakt bomba. Minulý měsíc jsem si vzal 3 a měl jsem je prostě, i přesto, že jsem v dietě za nějaký, ty vole, 3-2 týdny pryč. Jo, almond, coconut, white chocolate. Složení je docela taky dobrý, není to extrémně špatný. Jo, jakože sacharidů tam je na 100 gramů 17 gramů, což není tak hrozný. Jo, tady mám další. Tady, jak jsem říkal. Jo? Coconut cooking spray. Olive oil. Takže úplně... Jsou to levné záležitosti a prostě do diety tohle je nejlepší, co můžeš brát, jo? Takže úplně pecka. To nevím, jestli jsem tady všechno vydělal na lavičku vedle. No pak tady nějaký 1, 2, 3, 4 shakery, 5, 6. 7 shakerů vlastně, protože víte, jak já jsem na tom s shakerama. Prostě mám v podstatě jeden na jeden den. Pak tady barel velký. Ta se pak bude hodit, až budu mít objem do toho, na intra workout shake. To je určitě dobrý. Potom lidi, musel jsem si vzít tohle, protože jsem v dietě prostě. Tak tyhle proteinové tyčinky. Byste chcípli, jak jsou dobrý a jaký mají složení. Ta tyčinka má prostě 14 gramů sacharidů a z toho 1,9 gramů cukru, jo? A zbytek těch sacharidů, vlastně 8 gramů z těch 14, jenom vláknina. Vláknina, všichni víte, že to není sacharid, který, no to není zdroj energie pro tělo, takže to v podstatě vůbec se nepočítá jako sacharid, jo? Vláknina. Takže v podstatě ty máš 4 gramy sacharidů, z toho 2 v cukru, jo, na celou tyčinku. Tak to je úplně nejlepší složení, co jsem snad viděl, na to, jak to chutná, jo? Takže kdybyste taky přemýšleli nad tyčinkama, víte, kde koupit. Potom tady mám True Way Chocolate Peanut Butter, to jsem ještě neměl, to musím vyzkoušet. Zelený čaj, ráno před kardiem. Vitamin C samozřejmě. Vitamin C, toho je vždycky málo. Vitamin C, toho je vždycky málo. Nikdy nevíš, kdy onemocníš a pak musím dávat vole 10-násobní dávky. Ach. To je co tohle? Ten ginger shot, to jsem ještě taky neměl. A to má hodně sacharidů, to nevím kdy to použiju, možná až v objemu. Další barel. Ještě něco důležitýho tady mám.
Jo, jinak tady mám vlastně... Vám ukážu. Ty vole. Oh. Takovýhle blbosti tam mají, které jsou taky určitě dobrý do diety, určitě s tím nepřehánět, jo. Nechceš prostě hodně sladidel, ale takový ty zero toppingy a tyhle ty věci jsou určitě nejsou na škodu, jo. Takže to jsem si taky teď vzal, protože dieta je dieta. No, tady mám zase nějaký peanut butter. Trueway, chocolate hazelnut. Cookies and cream Trueway, tyhle jsou nový příchutě samý. Tady to spadne celý. Peanut butter flavor. No, takže tohle jsem mám spíš jakoby na jídla do vloček, jo. Nebo když mám prostě během dne protein, jak jste viděli, protein třeba s oříškama, tak to mi chutná nejvíc, tady ten Trueway. A samozřejmě doma mám prostě izoláta hydro, že to si dávám jenom po tréninku. A občas si dávám teda spíš ve fitku po tréninku, protože si sebou nejsem schopný připravit. Takže ve fitku dávám vždycky nějakou libovolnou značku, jak kdy. Někdy si beru svůj, prostě někdy ne. No a potom, co tady mám, je prostě hodně oblečení, jo. Prostě jedna, dva, tři. Mají taky, jo. Mají na e-shopu zase novou kolekci hadrů, takže pokud nevíš, co na sebe, tak... Hadry za hubičku jsou určitě dobrý, si myslím. A potom ještě ten protein vlastně, ten chocolate milkshake, no. Ten taky občas používám do vloček. Takže já kupuji proteiny v podstatě jenom na vločky a na podle chuti. A jediný, kdy neřeším chuť proteinu, je v podstatě po tréninku, jak jsem říkal, jo. Protože hydro tolikrát není zase tak dobře chuťový. Ale od Jim Beamu to hydro je hodně chutný. A v podstatě vůbec nechutná hořce, ale je tam problém, že tam je trošku laktózy. Malinko laktózy a to mě nedělá dobře. Jo, takže to je asi takhle, lidi. Měli bychom hotový tohle video a vy schválně napište váš názor na tohle video. Určitě jsem nechtěl jsem tohle video udělat způsobem, tak jak se mi třeba i hodně z vás psalo, no jak pár z vás mi psalo, jakože řekni pravdu o týhle značce, co si myslíš o týhle značce nebo o týhle. A tohle já dělat nechci, lidi. Já jsem říkal, že tenhle kanál prostě nebude o tom smát se nikomu nebo pomlouvat v jakýkoliv značky nebo jakýkoliv lidi. To prostě se nedělá. A já to nechci dělat teda. Já takhle spokojený život nežiju, abych to dělal. A já budu říkat prostě vždycky jenom to dobrý, co já si myslím, že je dobrý. Jo, takže to je takhle. A jo, takže to byl v podstatě, jste viděli, co já si beru od Jim Beamu. A takhle, teďkon poslední věc na závěr je, jak si v podstatě vybrat svoji oblíbenou značku, jo, od který budeš brát suplementy. Jak říkám, prostě strašně moc značek, je strašně velká konkurence. A jak ty máš vědět prostě, co si brát a co prostě bude tvýho oblíbenýho, jo, nebo jakou máš zvolit značku. Samozřejmě v tomhle hraje roli strašně moc věcí, jo. Od designu, to je prostě marketing, design, jak ta značka vypadá, jestli ti líbí, tak to tě taky samozřejmě přitáhne. Jaký lidi to propagujou v dnešní době samozřejmě, že jo, influenceři. Jak ti to chutná třeba příchuťově, jak ti to tráví, jo, tady ten další faktor, jak prostě seš s tím spokojený, dáš si nakopávač, prostě cítíš, jo, super, určitě si budu brát znova, jo, a takovýhle věci, proto je v podstatě jedno, jakou si vybereš značku, od který budeš brát, ale každý z nás, kdo je pod nějakou značkou, jakoby atlet, tak prostě se snaží vzít ty pozitiva a ty výhodné věci od té značky, no ty vlastně všechny ty pěkné stránky té značky a snažíme se je propagovat, jo. Takže když vidíte, že prostě mluvím o Jim Beamu a prostě propaguju ho, tak samozřejmě já neříkám, že to dělám prostě zadarmo, jo. To vůbec o tom není, o tom tady nemluvíme, ale zase na druhou stranu říkám, že víte, že já to nemusím dělat, jo. Já nemusím prostě tlačit ven suplementy a říkat o tom, jak je nejlepší, když to není a pravda. A vy, co mě sledujete delší dobu, tak samozřejmě tohle víte, já nemusím se tady ospravedlňovat. Ale jak říkám, prostě já jsem tady od toho, abych tě třeba přesvědčil, že tahle značka bude vhodná pro tebe. Prostě vyzkoušíš, budeš spokojený třeba a budeš to kupovat dál, že jo.
A stejně tak, že to máš s ostatníma značkama, prostě vyzkoušíš je, líbí se ti, zalíbí se ti celkově všechny ty, těch pět faktorů, co jsem třeba řekl, a budeš v tom pokračovat dál, budeš jí lojální té značce a na to není vůbec nic špatného, jo? Prostě neexistuje nic, že jedna značka je prostě stokrát lepší než druhá. Ne, prostě jsou, ano, jsou nějaký značky, které jsou fakt na hovno třeba, ale většina značek prostě si stojí za kvalitou a my influenceři jsme od toho, aby jsme tu kvalitu potvrzovali. Jo, takže se mějte krásně lidi, díky za strávený čas a doufám, že jste rádi, že už zase točím tak aktivně. Mějte se hezky, vidíme se u dalšího videa. Čus.